Raz, dva, tři. A teď? Odrazit a Odrazit. přešlápnout. Musíš se otočit. Výborně, jen musíš víc pokrčit nohy. Co tady zkoušíte? To není součást choreografie, ne? Jdeme, od začátku a s hudbou. Jdeme. Ambar, Mateo, pojďte. Dáme to s hudbou. Od sebe. Tak. Stačí. Špatně si mě zvednul. Co je? Nemáš sílu? Nedotočila ses. Já se vždycky dotočím. Simone, Luno, co je? Nejste skoordinovaní, něco se děje? Tamaro, já Simonovi pomůžu. Dělej to po mně, uvidíš, že ti to půjde. Dobře, Luno, S zkusíme. dovolením, jo. 5, 6, 7 a raz, dva, tři. Zástav a teď. Dobře, to je lepší. Díky, Ambar, díky. Víte co? Teď budu pracovat s hlavní dvojicí. Vy máte 2 minuty. Díky. Mládeži, soustřeďte